Sice mám rád ty Ameriky, ale úplně bych to asi nechtěl. Ahoj, zde vás zase Michal z auta Záka. Já jsem kousek od Lipska a jak vidíte, sedím v odtahovce a jedu si vyzvednout Šarana. A dneska ještě mám nějaký oblídky jiných aut, ale vyzvihl bych jedno. A to je Suzuki Swift Sport, na to auto se vyloženě těším. Je to 2015, má to jenom 37 000 km a je to pětidveřová verze, kterých moc nebylo. Takže jsem zvědavej. Co to bude zač, je to prakticky soukromník, měl tam nainzerované asi jenom 3 auta, nějak s tím asi kšeftuje, ale říkal, že tohle z toho vyložení auto bylo pro jeho manželku, nebo bývalý jeho manželky, měla by to být teda jedna majitelka, předtím jenom autosalon a mělo by to auto být top podle telefonátu. Takže uvidíme, jinak s prodejcem byla taková těžká domluva, nakonec se mi ho podařilo se mi ho nějak zdolat nějakým způsobem, že mě to auto bude schopné prodat, když tak, protože to auto chtělo jenom na německý trh prodat. Tak já jedu pro Šarana a pak pojedu ještě na nějaký oblídky, uvidím, co bude a nebude natáčet možnost a co bude zajímavého nebo nebude. Každopádně chci vám natočit toho Swifta. Na to se vyloženě těším. Takže doufám, že mi to prodávající dovolí. Tak jedu. Takže já čekám, až přijede. Víte se, co za mnou stojí. Minule jsem to ukazoval, tak nějak jsem to prošel, teď aspoň má možnost se na to trošku víc podívat. H2. To je mašina. To je ten volič převodovky. To asi, aby Arnold s těma svýma prackama to dokázal zařadit. Jejda, tady někdo něco tahal. Tohle to má tažení asi na 10 tun, ne? Aha, LPGčko. Tohle pěkně tady přidělaný, že když někde pojedete s tím do terénu, jak je možný, že to rovnou rozsvítíte někde. A už tady stojí nějaký pátek. Jsem se minule udivoval nad těma malejma kotoučkama. No to teda pod těma kolama jsou to 22, 325, 50. 22. Ale ty kotouče teda, to je masakr. To asi jen tak nezabrzdí. No, to je dobrá kasička teda. Ještě vám řeknu info. 29,999. 29 999 €, 195 na je to, 237 kg a 6 litr, 2005. Sice mám rád ty Ameriky, ale úplně bych to asi nechtěl. Ale já jak tady koukám, tadyhle je teda šaránek náš, na který ho čekám, až mě vydají. A já jsem tady tak nějak procházel ty auta, protože jsem neměl moc čas. Jak s klient, tak s tím Šaranem to tady okoukávat, ale mě docela zaujal tenhle Mercedes teda. To 99, 2.3 benzín, 129 000 na je to. A když ho takhle tady jako okukuju, olejzám, tak on má fakt hezký i vnitřek. A tamhle je technická, z roku 2019, tam se někdo teda upsal, že tam napsal 11 862 km, ale tam má být 118 000. Ale jinak střecha pěkná, není teda nikde ani rezatej. Tadyhle maličko začíná, malinko jenom nějaký takový, jakože opravdu to je fakt malinko jenom zatím. Ale je to originál stav, jako neměřil jsem to, ještě chci říct, ale on není ani důvod, protože nikdo to po mně auto nechce, ale jak tady na to koukám, tak se mi to docela líbí.
Je dobrý, že to má sklo, že to nemá slídu. Ale vypadá teda pěkně. Koukám, a vzadu jsou podložky HR-kový. Jinak brzdy taky vypadají celkem slušně. Ty lemity jsou pěkný teda. To není nikde rezatý, většinou někde ty Mercedesy už bývají dole. Já se schválně zeptám na cenovku, že tam takový to letní poježdění a pak schovat ho do garáže na zimu, kdyby někdo chtěl. Říká, mercedesácký úplně nejsem, ale tenhle se mě teda líbí. Přední kotouče jsou takový s rankou už, jsou na tom teda 17, tyhle originály. Tyjo, a teda asi skočím ještě pro měřičku, protože tady bylo, to je zaplastovaný, že tam nic nevidím. Ale jen tak jako pro vás, pokud by se někomu líbil. Aspoň ještě mrknem takhle ze spod vzadu. Ty vás mám zrovna kraťasy a v těch kamínkách to není úplně super. To vidíte. Hele, tažák, můžete vozit auta zatím. Ale jinak není to úplně špatný, tyjo. Se zeptám schválně, kolik za to, a jdu to ještě teda proměřit. Tak jdeme na to. 131. 101. Tady je hodně málo. Takže buď to někdo leštil, že z toho sleštil hodně laku, ukazuje to nižší hodnoty na tom levém boku. Je. Ty druhý strany, no tady ten bude. Jo, takže pravý zadní je san. Tyhle dveře už jsou dobrý. Ono to fakt má asi takovýhle hodnoty, jo. Nevypadá to auto úplně špatně. On už přijel, takže se ho půjdu zeptat schválně z zajímavosti. Tak od mouchy mám klíče. Jdu se na to mrknout. Za 9 500 euro. Úplně nevím, za kolik se to u nás prodává, jakou to má cenu. Říkal mi, že servis je jenom v Mercedesu. Jsem chtěl říct Bauráku. Takže to uvidím. Se jenom hodím papíry od Šarika do auta. Jsem říkal, že nebudu dělat žádný oblídky navíc, ale... Tak, ukaž se. Je trošičku ošmatlaný, ale jinak ty ho... No smrdí to tady, jak ve starých Bavorákách. Hele, windshot to má. Tyjo, ta střecha, to je pěkný. To je pěkný teda. $130 000 na budíku. To úplně špatný to není. Sakryš. Kábro doma ještě nemám teda. Takže koukneme, co se schovává pod hvězdou. Tadyhle je asi zalakovaná. Tadyhle by asi úplně nemělo být v barvě. Nebo přesně nevím, ale myslím si, že ne. Jestli to nedělali. Aha, tady už je sundávaná příčka. Dávají Mercedesu tenhle štítek. To úplně nevím, no. To
15.6.2020. Jak tadyhle všechny body Origoš. Platník nevypadá, že byl sundávaný. Ale tadyhle asi nebude mercedesácká hadice tohle. Tady z Hornbachu, tyjo. Taky vypadá všechno originál. Příčka tady byla. Tady to bylo sundávané. Tohle bylo. Když se podívám, kapota to vypadá dobře. Když se podívám, tadyhle ten blatník. Jak byl dobře láklej nebo nedobře. Nějaká hranka. Není. To nebylo úplně špatně. Tadyhle je štítek, ten není ani zalakovaný. A tadyhle teda štelovali, je vidět poštelovaný šroubky na tomhle z tom zámku. Jo, jsou tady nějaký servisy. 2005, 2007. Mercedes, tak to tam bylo jenom na tom, na emisích. 47 tisíc. Dívka nějaký tam jsou. To Mercedesu to bylo kdy? To Mercedesu. 42 659 2006. Ale s Mercedes to teda není. Že se podáme tadyhle do toho. Nějaká serviska, tyjo, tady k tomu je to. Teda. Od toho tažního tady. Ten návod. Servisku. Servis tady. Dva 13 na 70. tisících. To je retro. 2.15, 79 tisíc. Je to Ales, není Ales. Ale dobrý. Techniča, kopie techničáku. To vypadá, nevidím to úplně. Ne, bod 2.16. Další majitel nějaký tam byl. To jdu navrknout schválně. Sprt. Nebudu zprostej, chtěl jsem to říct, ale nebudu to říkat. Jinak jak jsem tady minule okoukával tu Z3 kupátko, tak už je prodaná, šla do Polska. I ta šestka. Voda v ostřikovači, tam není. Ale jak to tady má originál Mercedes. Parkováky. Tady taky. Možná mě budete hejtovat, jak se nad tím rozplývám, ale já prostě Mercedesy úplně standardně nedělám. Kdysi dávno jsem v tomhle tom jezdil, ale a kamarádovi jsem pomáhal prodávat, ale jinak úplně to nedělám, takže jsem z toho trošku odvařený, tak se nedivte. Jo. Já střechu asi úplně zkoušet nebudu. Nebudu mu to tady trápit, když mu pak stejně řeknu, že jedu pryč. Ale jinak motor běží pěkně teda. Ten jako, tady akorát hučí vrtule. Ale jinak teda to bude spíš kompresor než vrtulák. Kompresor tady hučí. Tadyhle je ten kompresor. No. Úplně blbý to není. Musím teda jenom podsuknout dopředu. To se totiž stumím. Tyba, ta hvězda. To je super. No úplně necítím žádné jako přeřazení kopanec vyloženě.
Teďka nevím úplně, jestli ty senzory teda fungujou. Tak mu to tam nejebnu, takže nebudu. Nebudu to radši pokoušet, ale dobrý. Dobrý. Volant tadyhle je trošku ošmatlaný, ale to je malinko už popraskaná ta kůže, ale jinak to úplně špatně nevypadá to auto. 9 500 €. Kdyby někdo měl zájem, uděláme oblídku. Jdu nakládat šarana, se nezdržu. Tak ještě jenom ohledně Mercedesa, koukal jsem do techničáku. Měla to nějaká paní a měla to od roku 2009 až doteď. Předtím jeden majitel, tam to nevím, proč tam bylo ta kopie toho techničáku v tom kasliku, to je možný, že to je z jiného auta. Takže samozřejmě auto super nebouraný, ale víme, že tam bylo nějaké lakování, ale nemá cenu jim to vyvracet. Každopádně, kdybyste někdo chtěl hezký Mercedes, určitě za mě. Takže šary k nám odemk. Uvidíme, jestli mě kluci dobili baterku. Hovno. Jo? Dobrý. Díky, hoši. Takže já jdu pomaličku nakládat. Potřeba udělat inspekce, že to dlouho stojí. A stejně doporučuji, každý musí udělat určitě olej a filtry. A tady se musí pořešit ten olejový filtr, jak tam teče. Jestli je prasklej ten obal, anebo jestli tam je jenom nedaný dobře těsnění třeba filtru. To samozřejmě zákazník ví, takže s tím počítá. Jako úplně, tadyhle ještě jsem koukal tohle Mini Coopera, ale jako, jsem nemám se jim nějakého z Autohausu Volkswagenáckého kámoše. Jako úplně nějaký topovky tady teda nemá, jo, to jako upřímně říkám, že ne. Vždycky to máš jenom vystrkaný tamhle vepředu, takový ty lepší auta, ale jak jste viděli sami, koupil jsem tady hezký Clio pro zákazníky a teď zrovna tenhle Charan jde taky k těm samým zákazníkům. Nakonec jsme to vybrali po nějakých oblídkách Charanu tady. Takže docela dobrá náhoda. Prakticky jeden zákazník a dvě auta ještě k tomu z jednoho bazaru. Hele, taťka už zase někam frčí. Jede na oblídku. Co tam asi strčí do volného plácku. Jak vidíte za mnou, šarik už je naložený. A já chci jenom říct k tomu Mercedesu, jo, k ty mouše. To jsou vždycky takový auta, na který narazím náhodou v tom bazaru, že mě jakoby zaujmou, že jsou něčím výjimečný. Já úplně nevím tohle video, kdy vyjde, protože dneska je 25. května 2023 samozřejmě a já mám mraky videí natočených, ale jelikož se stříhám sám, tak než se k tomu dostanu, tak to má nějakou prodlevu. Myslím si kolem třeba, že ty videa budou opožděny tak měsíc, měsíc a půl, možná dva, že teďka toho točím opravdu mraky. A chci jenom říct to, že když se zaregistrujete na moje Hero Hero, tam tady vidíte odkaz teďka a tam dávám všechny ty auta aktuálně v tom bazaru. Čili k dnešnímu dni tam dám tu mouchu. Kdyby se někomu líbilo to auto, tak mě musí hnedka kontaktovat, já to auto začnu řešit. Protože třeba ta Z3, to kupátko, co jste viděli taky v mém videu, když jsem právě byl v oblíže tohohle šarika, tak tam byla čerstvě a byl jsem tam zhruba před týdnem ani ne a dneska mi říkal, že už je prodaná, že si Poláci odvezli to samý tu šestku, tu 635, a ta nebyla úplně pěkná, ta tu se vám ani nenabízel, ta byla nějaká po celolaku, byla pošťácká barva, bylo to hnusný to auto, ale ta Z3 byla pěkná a za týden už byla pryč, ale já jsem ten den to aktuálně dával na Hero Hero moje a takhle se můžete dostat i k pěknému autu, no. Protože tyhle videa, než vyjdou, tak už ty auta budou dávno pryč a na tom Hero Hero to bude aktuální. No a já teďka jedu na toho Swifta Sporta. Já jsem se snažil udělat všechno pro to, abych na to auto mohl jet, protože nebyla lehká domluva s prodejcem, nechtěl komunikovat, měl tam asi 3 čísla, vždycky jednou zakomunikoval, pak nic, vinko nám nechtěl poslat, nicméně není to úplně daleko. Takže jsem se rozhodl, že na to auto prostě pojedu i bez vinka prověřenýho. A uvidíme. Je to docela lákavá nabídka.
Prodejce už asi 3x nebo 4x volal, já mám zpoždění nějakých 45 minut, já jsem mu teda už posílal i fotku, vlastně sken z navigace, bohužel mám naloženou odtahovku, nemůžu s tím letět, prostě 150, 160 po dálnici, jedu normálně prostě 90, už musím jít na kartu, takže dodržuju prostě rychlost. A neuspěchám, to je hrozná, je hrozný provoz, je 11:45, takže to stojí za prd, všude kopou. No a jelikož na mě tak trošku spěchá, už teďka mě zase volá, už jsem říkal, tam za 5 minut budu, tak jsem zvědavý, co to bude za zázrak. Tak já tadyhle dám přednost a jedu k němu, mám jsem tam za 2 minutky, takže uvidíme, proč tak hrozně spěchá. Hlavně doufám, že to nebude ohřátý, protože jestli to bude ohřátý, tak se otáčím na podpatku a frčím zpátky. Že já přijíždím do takové vesničky, koukám už podle navigace, že bych měl být někde tamhle v cíli, si myslím, že to bude. To měl focený takhle u nějakého baráku, skoro jako u hlavní silnice, měl tam jenom nějaký asi 3 nebo 2 auta, dokonce jedno nějaký hasičský, nebo co to bylo, jako velký bílej, nějaká dodávka nebo nákladáček. Takže já uvidím, no, co to bude zač. Hele, tady to bude asi. Eniaga Ivy má. Dát to trošku stranou, abych zaparkoval tady. Na to. Tvrdil mě, že to není nový auto ten Swift, což relativně chápu, je to 2.15, ale 37 tisíc na to. A se zákazníkem už jsme si jasně řekli, že zákazník nechce, copak, kdyby byl lakovaný díl za díl, super, nebo super ne, ale dá se to tolerovat, ale kitování ne. Nicméně auto nemělo být zas opět bouraný, ještě mi to tvrdil, že to není bouraný, bylo to teda po jedný majitelce, což bylo super, to mě ukazoval i techničák, auto nebylo ještě odlášený, což by se dalo vyřešit samozřejmě, ale na jednu stranu dobře, protože aspoň neměl výmluvu tu, že to nemá začky, že se s tím nemůžeme projet, což samozřejmě už jsem vám říkal v jednom videu, že na to mám takový fígl, že jim tím trošku vemu vítr z plachet a úplně to auto nebylo super, jako za ty peníze, málo najeto, jak jsem říkal, zákazníkovi chci udělat hlavně radost dobrým autem a ne, že bych mu dovezl tohle. Takže lakovaný celý levý bok s tím, že to bylo krásně vidět, když otevřete kapotu, jak byl vlastně blatník úplně krásně nastříkaný celý i to, jak tam jsou vlastně šrouby, jak to drží do nosníku. Kapota lakovaná, na dveřích 550 mikronů v jedné části vepředu, nicméně údajně nelakovaný a Japonci jsou samozřejmě známí tím, že mají tenkej lak, takže tam všude jinde bylo nějakých, dejme tomu, nějakých 90 až 100 mikronů, jo? Nebo 110 zhruba maximálně. Ale tohle auto prostě mělo na dveřích 550 mikronů a jinde to mělo nějakých 250 až 300 mikronů. A páně tvrdil, že to prostě nebylo lakovaný. Čelní sklo měněný v roce 2020, co na to říct, no. Vzadu nebo okolo dveřích vlastně tam netěsnilo těsnění, to už se zcvrkávala ta těsnící guma, což by bylo průser do budoucna, že by tam tudy zatejkalo. Teď jsem tam teda žádnou píse nenašel. Nicméně, tady máte svoje fotky, nebo moje fotky, co jsem nafotil pro zákazníka. Je hotovo. Já nevím, 30-40 minut jsem tam byl
A to už z toho důvodu, že jsem byl, chtěl být slušnej, protože pán byl trošku takový arrogant, pak se trošku sklidnil, ale furt mě to tvrdil, že to není bouraný. Chtěl jsem být slušnej do budoucna, protože samozřejmě tyhle kraje jezdím často a chci být slušnej na ty lidi, nechci je úplně poslat někam. Nikdy nevíte prostě, kdy je budete potřebovat a třeba budou někdy někde prodávat nějaký hezký auto a můžou mě poslat úplně někam oni, jo. Takže jsem nechtěl být hotovej hned, ale se zákazníkem jsme se logicky domluvili, že auto nevemem. Tak já stojím momentálně v koloně, takže ještě mě to hlavou všechno šrotuje a hlavně mě prodávající furt nahání, furt mě ještě píše, volá, že auto opravdu nebylo bouraný. Nicméně, se podívejte, co bylo psané u inzerátu. Co znamená tohle? Jak vidíte sami, neznamená to nic, auto bylo za 11 995 euro, čili skoro 12 000 euro, což není úplně málo. A teď momentálně prodávající furt ujišťuje, že auto nebylo opravdu bouraný. Když jsem přicházel k autu, tak mě ujišťoval, že nebylo lakovaný, do té doby, než jsem vyndal měřák laku, pak už asi věděl, o co jde. To, že jsem mu to ukazoval dost jasně na ty měřičce, že to lakovaný prostě bylo, na to nic neřekl, řekl prostě, že to není nový auto, no. Tak auto z roku 2015 sice, ale auto za 12 000 euro, už není úplně málo. A tohle lhaní, jak vidíte sami i u privátů, prostě je to úplně jedno, jestli jdete k soukromníku, jestli jdete do autosalonu, jestli jdete k Turko, jestli jdete k Poláko, jestli jdete já nevím kam, tak musíte prostě na to dávat bacha, anebo samozřejmě svěřit to někomu, jako jsem třeba já, nebo i jiný dovozci. Tím nechci si samozřejmě dělat reklamu, ale teď on mě poslal sám fotku, to vidíte teďka sami, že auto bylo ťuklý na parkovišti. Takže auto bylo bouraný, bylo lakovaný, ale to, že tam byla ještě lakovaná ta kapota, měněný čelní sklo, k tomu už nic není. Nicméně, on moc dobře věděl, proč neposlat vinko, protože bych si to ověřil a nejspíš bych sem ani nejel. Asi nejsem první ani poslední, kdo mu na to auto byl, nebo jel, nebo chtěl jet, nebo volal. No jak vidíte sami, je ta unfallfrei, nebo slovíčku unfallfrei, nic neznamená. Z mých videí to moc dobře vidíte, že teďka poslední dobou teda to jsou fakt perly. Teď se s tím nějak roztrh pytel, podle mě prostě chtějí za každou cenu prodat. Myslím si, že jsme nějaký blbí cizinci, že tomu asi úplně nerozumíme, ale ono to tak není, fakt ne. No, je to strašný dneska, samá kolona, zasekaná dálnice, hlavní tepna na Drážďany, takže to objížím tady někudy bokem a už vezu zákazníkům Šarika domů, tak uvidíme, jak budou spokojení. Tak Šarik je už u nový rodiny. Tak čau a měj se fajn. Já teďka do toho závěru trochu vstoupím. Je 21.7., takže tenhle ten vstup je aktuální. Já jsem na tom Swiftoy se byl podívat 25.5. Zákazník, který mi toho Swifta poslal, tak mě teďka poslal dalšího, protože ono těch aut moc není. Jak v pětidveřové verzi, nějaký slušný kilometry a hlavně ten stav. Takže mě poslal dalšího. Já když jsem se na to auto podíval, podle fotek, tak mě přišlo tak jako docela povědomí, nehledě na to, že to je v Chemnicu, což je kousek od místa, kde jsem se byl podívat u toho soukromníka. A už podle fotek mě to přišlo, jak říkám, hodně podobný to auto. Sjel jsem níž, když jsem se podíval na kilometry, rok, počet majitelů, tak už mi to začalo být jasný. Nicméně zákazníkovi jsem říkal, že se určitě jedná na 99,9% o stejný auto. Ale zákazník, chudák, si myslel, že to je jiný, že se mu zdála trošku jiná ta barva, pak že tady zmizela emisní nálepka a že tadyhle vlastně byl poškrábaný. Nicméně to auto je teďka o tisícovku dražší, než bylo, když jsem se na něj byl podívat já před těma dvouma měsícema. Samozřejmě tohle to mohli nalakovat, nebo to třeba jenom zaretušovat, rozleštili to takhle podle fotek, těžko říct. A emisní nálepka stržená, takže to není žádný problém. Interiér vypadá pěkně, čistě, než jsem se na to byl pojat já. Takže oni vyčistili interiér, převezli to jenom do
takového pěkného autohausíku. Mám tadyhle nájedu, jestli tady bude někde vidět. Není tady někde vidět. Ale vypadá ten autohaus docela pěkně. No a už tam bouchli o tisícovku vyšší cenu a šup s ním do světa. Já jsem nelenil, vyžádal jsem si vinko pro jistotu, protože jsme se tak se zákazníkem domluvili, že kdyby to přeci jenom bylo opravdu jiný auto, byla by to fakt velká náhoda, že jsme našli stejný rok, stejný kilometry v podobném místě, tak jsem si vyžádal vinko, samozřejmě podle vinka, to je totožný auto. O tom, že auto je nebouraný, o tom už tam zmínka není, takže v pořádku. Takže já jsem si vyžádal informaci, jestli to auto bylo bouraný, nebo jenom lakovaný i, nebo vůbec. A zpětně mě bylo odpovězeno, že auto ano, bylo lakovaný, jenom levý přední blatník, že na parkovišti bylo auto drklý. Ale to, že mají dveře 530 mikronů nakytovaný, to už se nezmínili. O kapotě a o čelním skle to oni podle mě ani nevědějí. Teď se ještě vrátím zpátky k tomu Charanoi. Protože když video vyšlo, tak jsem tam měl pod videem komentáře a jeden z těch komentářů byl, jak to dopadlo s tím unikajícím olejem, což mě zajímá samotného. Tak jsem nelenil, napsal jsem zákazníkovi a odepsal mě tohle. Takže ono opravdu je možný, že když měnili olej, vytáhli, protože to má filtr vložku, takže to musíte vytáhnout s tím plastovým krytem, vytáhnete a z ty vložky samozřejmě vyteče nějaký olej. Takže když to řeknu normálně, tak když to dělá někdo na prasáka, tak prostě vytáhne olejovou vložku, vyteče olej a už to stejká dolů po motoru, dolů na ten plast. Jedině dobře, ale já vždycky, když na ty auta jedu, něco tam takového najdu, tak radši to vidím jakože trošku hůř, než líp a pak to bude horší a je to špatný. Takže radši to vidět hůř a naopak, když to je lepší, tak jedině dobře. A jedině dobře pro ty zákazníky, kterým to auto dovezu, že tam nemusí řešit unikající olej. Mějte se fajn, já vás zdravím, budu se těšit u dalšího videa, jsem rád, že odebíráte auta z HK, že mě fandíte, píšete a že si ode mě necháváte vozit auta. Ahoj.